Jako úvodní rámec tady té prezentace, já bych chtěl říct, že se považuji za softwarového inženýra. Jako takový životní cíl nebo misi, tak jsem si vytknul jako přispívat k rozvoji toho oboru jako takového, to znamená neidentifikovat se s produktama, který máme, ne se synergiem a v týmech a podobně, co jiný lidi můžou hledat. Já chci rozvíjet ten obor jako takový. Protože to je obor mladý a ještě trošku hledá sám sebe, tak lidi jako já dost často utíkají do jiných oborů pro inspiraci, pro vzory a tak dále, přičemž suverénním favoritem tady té činnosti je stavařina, od který jako bezostyšně krademe terminologii, jako architekturu, buildování, etc. etc. A taky hlavně u ní hledáme takové kvality, jako je predikovatelnost, kvalita, spolehlivost. A jestli je v té stavařině něco jako opravdu výkladní skříň, jako tady těch vlastností, tak to jsou mosty. A minulý rok se to úplně jako nepovedlo. A já jsem z toho byl jako dost smutný, protože jsem si vždycky představoval, že jakoby zbližování těch oborů bude probíhat opačným směrem, jakože software se bude jako přibližovat ke stavařině a ne stavařina k softwaru. Tak jsem z toho byl jako špatný, přišel mě zachránit jako banter, který říká, ne, musela to být výjimka. Pořád platí to, co jsem překládal od Roberta C. Martina, tady ten citát. Já jsem se hrozně čvachtal, že to je jako opravdu, to je pravda. Jo, prostě tohle platí, pořád to platí. Prostě mosty stojí a softwaru změníte jeden byt a spadne. A bohužel, čím víc jsem o tom jako přemýšlel, tak tím víc mi docházelo k mému zděšení, že jakýkoliv příklad, který dokážu vymyslet, tak mluví o přesném opaku. A o tom bych chtěl mluvit dneska. A na začátek, tak jako na rozjezd, tak si veme takový HTML, který, jakkoliv se na to jako posměšně můžete dívat, tak je programovací jazyk, jakkoliv markupovej, a jako takový prakticky nezničitelný. A jako, když začnete psát HTML a v půlce psaní dostanete mrtvici, pak se vám po klávesnici projde kočka, pak se vám do té klávesnice ještě vyčije, tak když jako takový soubor se dostane do prohlížeče, tak si troufám tvrdit, že bude čitelný. A že nejenom to, a že bude jakoby prezentovaný v grafické podobě, která bude připomínat původní záměr. Tak, můžete namítat, že HTML jako takový je jakoby zdrojový kód toho programu, není toto binární maso, a jako zdrojový kód je to v podstatě uživatelský vstup do toho procesu, a jestli něco umíme fakt dobře, tak je to jako ošetřovat uživatelský vstup. Já bych i tenhle ten argument chtěl vyvrátit, ale nechám si to až nakonec, protože mám v rukávu daleko větší ESO, a to jsou moje zkušenosti s takovým nástrojem od univerzitního spin-offu českého Verifalabs, který, což je, respektive, já budu muset jako obětovat tady dva, tři slajdy k tomu, abych vysvětlil, co to Verifalabs je, abych vám ty zkušenosti k něčemu byly. Takže to je nástroj, který se používá na quality assurance a operuje na úrovni, kde v jiných ekosystémech výpočetních zhruba operuje linker. A mohl bych říct v podstatě jakoby jednoduše, že to je validátor nějakého ABI javovského, což je Application Binary Interface, na rozdíl od Application Programming Interface. Ale pojďme si to jako projet, co to jako zhruba znamená. Mějme dva jary, každý je skompilovaný ze zdrojáku, který tam vidíte. A ta kompilace vlastně vyprodukuje sérii bytecodeových instrukcí, volání metody vyprodukuje instrukci invoke virtual, ta signatura té funkce, která je volaná, tak ta taky vyprodukuje nějaký bytecodeový obraz. A Verifalabs, co dělá, je, že projde celý váš bytecode, všechno, co máte na classpath, a zkontroluje všechny cross-reference tady mezi těma instrukcema, jestli jako jejich kontrakty sedí. Může vás překvapit, že tady v tom může být chyba, protože to je přece práce kompilátoru, aby vyprodukoval dobrý bytecode. To je sice pravda, ale je v tom háček, že kompilátor to dělá jen ve vztahu mezi vaším kódem a použitou knihovnou. Nedělá to ve vztahu mezi dvouma knihovnami, které se vám ocitly na classpath už zkompilovaný. A existuje ve skutečnosti jako mraky důvodů, proč tady k tomu problému mezi tady těma dvouma místama může dojít. Takže doporučuji, pokud to bylo pro vás překvapení, tak doporučuji si to nastudovat sami, protože já budu vyprávět jenom o jednom exemplárním případu, který se týká transitivních závislostí. Jako klasickým zástupcem problému s transitivníma závislostma, tak je takzvaný diamond problém.
který vzniká, když dvě vaše přímé závislosti vyžadují stejnou transitivní závislost, ale každá v jiné verzi. Dependency solver vašeho buildovacího nástroje pravděpodobně vybere jednu verzi a prdne vám ji jako do projektu. Ale jako nikdo ve skutečnosti už neskoumá, jestli opravdu všichni, kdo na ní závisej, s ní jsou kompatibilní. To by dělal až linker, který Java nemá, respektive má, ale jenom dynamický, který vám platný jak mrtvýmu zimník, protože stejně ta chyba na vás vypadne až za runtimeu, což je jako velmi nepříjemný, takže já bych v češtině měl jako daleko přesnější pojmenování tady toho problému. A teď už jako zhruba víte, jakoby co ta Verifalabs dělá, tak já vám tady nechám jako jednu typovačku, abyste se jako typli, co se stalo, když jsme ten nástroj pustili vůči jednomu našemu jako průměrnému informačnímu systému, když jsme jako vyrobili, tak jakoby kolik chyb jako vyreportovala. Tak lidi, kteří četli můj blog, tak teďka pomlčí, zkuste to někdo jako otypovat. 400. 2000. Aha, tak to bychom tady byli dlouho, tak nic. Cože? Tak dobře. Jak je to možný? Jako bylo v našem programu jako 100 000 chyb, které čekali na to, až se budou moc projevit? Samozřejmě, že ne. A ten háček je jako jednoduchý. Přestože v bytecodu může být instrukce, která by v produkci v realitě při zavolání vygenerovala runtimeovou výjimku, tak ta instrukce je jakoby závadná jenom ve chvíli, kdy se octne na opravdový živý code path. Co je a co není živá code path, nejde zjistit ze statické analýzy, protože je to spoluurčený datama, který v té statické analýze nemáte. To je ta podmínka XY. To znamená, že můžete říct, že to bude nějaký okrajový případ, ale není. Protože v současné situaci jako naprosto totálně modulárního software je to naopak naprosto běžný případ, protože ty moduly musí být stavěny tak, aby byly daleko flexibilnější, než by bylo vyžadováno pro tu jednu příležitost, ve které to používáte. Tudíž vám tam může haprovat naprosto neskutečné množství jako návazností přímo v bytecodu, přímo v binárním kódu. Co to znamená? Neznamená to jako nic menšího, než to, že ve skutečnosti opravdu můžete vzít kladivo a začít z binárky svého programu odsekávat tuny a tuny materiálu, aniž by se cokoliv stalo. Teďka já jsem to chci ukazoval, abych vám ukázal, že kdyby to tak nebylo, tak by žádnej běžnej normální software prostě nemohl v produkci jako spolehlivě běžet. Můžete namítnout, že to je nefér, že prostě odsekávat kód, který je mimo živou code path, je samozřejmě bezpečný a že Uncle Bob mluvil o něčem jiným. Ale pak se pojďme podívat zpátky na ty mosty, protože i oni mají jako svůj code path. A já jsem to nazval wheel path a jsou to ty pruhy asfaltu, kde se jako kola dotýkají vozovky. A ten most je konstruovaný tak, že veškerý zbytek masy toho mostu tam není od toho, aby se po něm jezdilo, nebo je to jako jezdit po mostních obloucích, ale od toho, aby zátěž z té wheel path jakoby dávali, jako předávali do nižších a nižších vrstev těch stavebních bloků. A když se to zadefinujete takhle, tak pak Uncle Bobe opravdu stačí jediný bit, rozumíte, hřebík, na té wheel path a přes ten most neprojede vůbec nic. Co hůř? Když na mostě necháte tyráky jezdit po chodníku pro chodce, tak ten most vám spadne úplně stejně, jako když v našem softwaru pošlete runtimeovýma datama reálnou code path úplně jinou cestou, než na který to bylo testované. Tak, co jsem tím chtěl říct tady tím celým výletem? Nechtěl jsem vás odrazovat od inspirace jako z jiných oborů, ale chtěl jsem vás upozornit na to, neříkám, že tady ten příměr, který já jsem říkal, je správný, ale chtěl jsem upozornit na to, že ty příměry, které k tomu používáme, jsou velmi zrádný. A chtěl jsem nastolit otázku, jestli náhodou jako důkazem nedospělosti našeho oboru není právě to, že se ho snažíme srovnat s nesrovnatelnými příkladmi, protože hlavní jakoby známka dospělosti je schopnost přesný jako sebereflexe a nebo reflexe vlastní unikátnosti a dobrá práce s ní. A
jestli vás zajímá jakoby tajemný ten koncept těch jakoby vadných příměrů, tak bych vás odkázal hlavně na tu první přednášku Real Software Engineering, kde se rozebírá to, že vztah třeba UML diagramů a kódu přirovnávaný k jako stavařským nákresům a položenému betonu je úplně vadný. A je to, myslím, jako dobrý point. A zbytek taky doporučuji, ale už tomu nic neřeknu. Tak, fuj.